V neděli se už od rána rodáci, kterých se zúčastnili na 200, registrovali u stánku naproti kostelu. S trpělivostí a šarmem se jim věnovaly 3 dámy v čele s místostarostkou Gabrielou Marciánovou. A o 9:30 se průvod krojovaných vydal nejdříve k obecnímu úřadu. Později se prošli celou dědinou. Před obecním úřadem průvod přivítal starosta obce. Scházíme se zde, to přivítání před obecním úřadem, před zámkem, Podolským zámkem, dnes sídlem obecního úřadu. A tančilo se i zpívalo. Zatančila se i nejstarší stárka Miroslava Gráblová. Společně s Pavlínou Mackovou je nešlo přehlédnout. Půl 11. herec a moderátor Zdeněk Junák přivítal na pódiu hosty i hostitele. Poslance Jiřího Miholu, Romana Sklenáka i poslance a bývalého starostu Šlapanic Jaroslava Klašku. Oblíbený herec a moderátor po celý den perlil. Fakta střídali historky z natáčení i herecké vtípky ze života. Ve chvíli, kdy slezl z jeviště, se okamžitě ocitl v obležení svých fanoušků. Já vás teda vítám, já tady pořád ještě jsem. Ale už taky skončím. Poslouchám vás 9 hodin každý den. Je, tak to mám rád, to poslouchám. A nevyhýbal se ani pozování s krojovanými děvčaty. Tak to byla mistříňanka naší krojovaní, ale tam najednou šohaja nezbyla děvčica. Onoho nedělního dopoledne proběhla i mše svatá za doprovodu dechové hudby mistříňanka, která se stěží poskládala na kůru. Zaspíval také Podolský chrámový sbor. Mši celebroval páter Pavel Dokládal. Co vám říkám ve tmě, povězte na světle. Znáte ten přísliv, to proroctví, mocí pekel, jí na hlas nepřemohou. Součástí oslav byla možnost nahlédnout i do významných prostor obce, obecního úřadu, galerie Rudolfa Březy, školy, školky, domu seniorů i sokolovny. Přijet na oslavy se rozhodla i bývalá učitelka a zástupkyně ředitele na základní škole v Podolí, Eva Urbaníková. Učila jsem tady 22 roku a teď jsem se přišla podívat na tu vaši krásnou oslavu po 19 letech. Takže vy jste byla ředitelka školy místní nebo učitelka? Byla učitelka, pak jsem zastupovala za ředitelku a pak jsem ještě jedno zastupovala a pak jsem teda končila jako učitelka. No vidím tady mnoho změn a jsem nadšená, co všechno se tady vybudovalo a je to teda nádhera. V mezičase jsme vyspovídali i rodáky, kteří buď ještě v Podolí bydlí, nebo se už odstěhovali. Co říkáte na tuhletu akci, kterou tady uspořádali? Výborný je to, výborný, jsme moc spokojení, začíná se nad mnou líbit. Když dojdete v 8 hodin večer, tak to bude ještě zajímavější. Tady jsme hodně tedy a zejména tedy na poli sportovní. Bydlím v Podolí. Ano. Od narození. Já si myslím, že zatím se jim to moc povedlo, jo, mají to pěkný, sešli jsme se tady, potkali jsme se s dost lidima, jako, co jsme chtěli a
líbí se nám to. Já jsem rodačka z Podolí. A bydlíte tady celý život, nebo? Ne, bydlela jsem ještě taky někde jinde. No já myslím, že je organizovaná dobře. Hledám někoho známého z těch rodáků a nemůžem se poznat. Nemůžete se poznat, jakože každý vypadá už trošku jinak, jo? No, ono je to taky už nějaký to desetiletí. Je to krásný od toho starosty, že se tak o Podolí stará. Opravdu to je taky starosta, že? Ale vždycky to tak nebejvalo a on tady dělá hodně dobrou záslužnou práci. I to, že nás tady svolá, to jsme taky rádi. Vystoupili i děti z mateřské a základní školy Podolí a předvedli několik zajímavých tanečků. Některé oblékly klasické kroje, jiné country klobouky. Paní učitelky, úžasné to bylo. A už to bylo poledne a tedy oběd. Všichni rodáci, včetně hostů, byli pozvaní do Sokolovny, která se proměnila ve velkou jídelnu. Na výběr bylo kuřecí, guláš i cukroví. Limonáda i pivo. A jak už to bývá na podobných akcích, nemohly ani v Podolí chybět mažoretky. Mažoretky, pusinky z Říčan, to během svého vystoupení neměly lehké. Při jejich nástupu to ještě šlo, ale po odpoledním dešti parket nasákl vodou a stal se velmi nebezpečným. A tak tanečnice museli dávat velký pozor. Mistříňánka, blučiňáci i mužáci pak tvořili dopolední i odpolední program. Dopoledne hrála k tanci a poslechu mistříňánka, po obědě se žezla ujala dechová hudba blučiňáci s rodákem Janem Hájkem a zpěvákem Milanem Dorušincem a pěvecký sbor mužáci z Pohořelic s podolákem Romanem Šlancarem. Všech třech podoláků jsme se zeptali na jejich dojmy. Mně se pro podoláky zpívalo velice dobře jako vždy, protože my jsme tu letos hráli asi na čtvrtém krojovém plese a bylo to výborné. Dokonce jsem se postavil do čela průvodu s nejstarší stárkou 75 letou jako rodilý podolák a vedli jsme celý ten obrovský průvod podolských přes Sokolovnu a přiznám se, že mě to udělalo obrovskou radost, že jsem se sem opět zase mohl vrátit. Mám tu pořád rodiče, takže sem za nimi chodím často poměrně. No já si myslím, že je to určitě pozitivní, že je fajn, že se takhle lidé na vesnici spolu schází, sousedské vztahy výborné, myslím si, že je to úplně skvělé. Hrát pro podoláky je příjemný vždycky, hraju tady po několikáty a možná naposledy, nevím, ale je to příjemný. Jo. Kdybyste měl srovnat vlastně tu dobu, kdy jste tady žil a dnes, vidíte nějaký rozvoj tady obce třeba, že se něco změnilo a je to vidět na první pohled? Na první, asi i na první, ale prostě tady je to jináčí od kanálu, prostě voda, plyn, všechny sítě, všechno je to úplně někde jinde. A je to taky pohodovější, si myslím, teďka tady. Bylo to potěšení, radost a podsta. Poznal jste některé kamarády, případně z mládí nebo spolužáky ze školy a podobně? Ano, většinu, spoustu jsem jich poznal, samozřejmě poznal, určitě. Hrajeme zde opravdu poprvé.
Poprvé, ano. A vy v tuto chvíli, vy jste tady rodák, takže tady jste žil nějakou dobu, žijete ještě pořád nebo žijete někde jinde? Žijí zde. Kromě poslechu hudby se bylo i na co dívat. Podolský rodák a mecenáš sportu Miloš Vránek potěšil svými krasavci nejenom osoby mužského pohlaví. Do nablízkaných veteránů s radostí usedli i dámy a budoucí řidiči, kteří si ještě na svůj řidičský průkaz pár let počkají. Seš bavorák. Bavorák. No. No to je bavorák. Ten pán je tak hodný, že nás sem pustil. Kromě veteránů se milovníci strojů mohli pokochat i historickou zemědělskou technikou. Tu zapůjčili jak soukromé osoby, tak zemědělský podnik Agropod. Ale nejenom auta slavila úspěch. Velký zájem byl i o projížďky bričkami s koňským spřežením. A je tu podvečer a Veronika s Vaškem alias Eva a Vašek v mladším vydání. Veronika a Vašek Řihákovi si získali posluchače svou spontánností, profesionalitou a hlavně známými oblíbenými melodiemi. Co na závěr? Zapomněli jsme zmínit skvělé řízky, pivo i limonády. Zkrátka, oslavy se poslední červnový víkend v Podolí vydařily. Byl jsem dojmu po tom průběhu a po ohlasech, zpětných vazbách od lidí, kteří tady byli, že to splnilo ten účel, který jsme těm akcím dali. A to je to setkání těch lidí, těch rodáků, těch podoláků, kteří tady nežijí, žili tady, narodili se tady a podoláků současných. A i ten důraz na ty tradice, na tu kulturu, které se tady zachovávají a drží. Chtěl bych poděkovat určitě sponzorům, rodinným příslušníkům, všem zaměstnancům obce, k panu faráři, zástupcům všech složek v obci, kteří se podíleli na zajištění těchto akcí. A přece jen tečka. Večerní Progres 2, Losers a Zelená pára. Moc.